Tak nazdar lidi, tady je Michal, vítám vás u mojí nové hry, kterou bych chtěl natáčet. Ta hra se jmenuje Plan Arcade a já už to natáčím po druhý, protože bohužel poprvé jsem mi nenahrál zvuk, ale projel jsem všechny tyhle ty kampaně, no vlastně mise v té kampani a jsem to všechno projel, měl jsem to někde za půl hodinky, jako uvidíme, jak to budeme mít dneska, čili já to asi pojedu zase normálně od začátku, poctivě. Briefing. Vítej v letecké škole Situ, aby zbránil naši nemalou základu. Během tohoto výcviku z tebe uděláme výborného pilota. Dělej, co máš a s trochu štěstí se dožiješ i první výplaty. A nyní již nepoletuj tak klidně jako s práškovacím čmelákem a pořádně poslouchej mé příkazy z rádia. Máme kulomety, tam tě ve hře Plane Arcade. Tohle je výuková mise. Jsem zjistil, že tady tu základnu budu bombardovat, tak už teďka. Popadni myš pravou rukou. Levou ruku polož na klávesnici. Šipkami můžeš měnit pohled kamery. Klávesami CTRL. A Shift zamění otáčky motoru. Pravo je otáčkoměr. Tam číslo, které udává počet bomb. Stejně tu základnu jednou bombarduju, stejně jako... Ještě tady jednu věc budu jednou bombardovat. Slyšel stisknutím pravého tlačítka myši. To jsem vyzkoušel. Že si vyzkoušel kulomet levé tlačítko myši máme. Typiko. Dobře, i ten komín se dostal. Tvůj první rozkaz, doleď na základnu. Hezky, já. Radar je označena zeleným symbolem, já nevím, kde už je. Třeba jsem to hrál poprvé a umřel jsem jenom jednou, tak uvidíme, jak to bude dneska. Snad to taky nějak nedobře půjde. Musíme letět při zemi. Kopírovat terén. Tady je moje základna. Teďka musím jít na přistání, já už si to nepamatuju. Přistává se tady. Zpomalit. Tady mám přistání. Dojď k základně, to je rozkaz. Mám. Várna. Ty 100 FPS, jak to je nádhera. Máme tu krásný první pracovní den, tak schutí do toho. Tvým úkolem bude zničit nedalekou továrnu. Fly and die. Továrna je jižně od tvého místa startu. Až ji zahledneš, taky znič. Je možné, že se kolem továrny bude vyskytovat několik nepřátelských letadel. Znič továrnu a všechny letadla kolem ní. OK. Chceš to? Máš to mít? Továrna jsou ty červený cíle na tom radaru. Stíhačky, konečně. Budou souboje. Tak pojďte už, já se vás takhle obletím. A já vás na vás chci vidět, ale... A za ně hezky. Pojď, ti se vysvětlí, jo. A to je nádhera. Číslo dvě je mrtvý. Typiko. Nevět novin. Pa. Jak jsem ho nemohl trefit, pane bože? Koneč. Spadne na ten strom nebo ne? Ne. Přeletí ho. Škoda. Mohl spadnout na ten strom. A nyní bude tady to továrna. Zajímalo, co tady ten tank je, když má. Ale je na něm kříž, takže to je taky německý, tak pojď. Vyruším tě. Nádhera, tank je v prčicí. Bum. Hezky stovku za ten komín. OK. Tak si dáme ještě druhý komín. Já jsem to minul. Nálet. Pal. Nádhera. Když máme jednu bombičku, tak tu si shodíme třeba sem. Nádherný, i jsem chtěl dostat i ten kostel, ale to je jedno. Ale to mi stačí. Ok. 3 minuty. Jak jsem radši, když střílim, ne?
130 FPS, tak to je prostě nádhera. Na to, že v Minecraftu se hrá, když mám 30, tak tady těch... To je prostě... Tak, jdeme na třetí misi. Po včerejší útočné misi na továrnu zůstalo v jeho západním cípu ostrova několik našich jednotek. Skrývají se v lese, ale nyní je ohrožuje bombardér. Lejt na jeho západní cíp ostrova a jako první z nich bombardér. Určitě má kolem sebe několik nepřátelských letadel. Ty se střelou až po bombardéru, hodně štěstí. A tak se tam ještě z toho kouří, ne? Máte barak už je opravený. A stíhačky. Ty vybrání dokončení toho bombardéru. Takže ty musí jít dolů první. To už máme nějaký bombardér. Ten ještě chvilku počká. Máme tady teďka pár soubojů. A já tady do třetí. Umři, umři, umři. Jo. Jo. Kaj je tady. Co si se raz ptaknem? Smůla. Nepovede se ti to. Pojď. Já on schazuje ty bomby, tak pojď. Umřeš. Tohle je les? Vidíte pár stromů? Kaj tak pojď. Já s tím problém nemám. Ale není to hajpl, to je hajpl. O, pětistovku za něj. Jdeme na čtvrtou misi. Teď se nebude střílet. Podstoupíš totiž spionážní misi. Máme nejisté zprávy, že jihovýchodním směrem se po cestě přesouvá nepřátelský konvoj. Musíš být absolutně nenápadný, takže poletíš nízko při zemi. Je ti to jasné? Musíš kopírovat terén, jinak tě radary určitě odhalí. Konvoj se nalézá někde na cestě. Misi splníš tím, že přeletíš nad nepřátelským konvojem. Pak ti dám povolení k návratu na základnu. OK. Drž se při zemi, aby tě neodhalil radar. OK, chceš při zemi, už já to tady vpálím na těch stromů, já už to vidím. Ty stromy nebo terén se mi stane osudný. Dá se naklápit to letadlo? Nedá moc. Nemám kulomety, nemám bomby. A tady je ten konvoj. Rychle se vrať na základnu, váš společnost. Je, takhle vypadá konvoj, dobrý. Vrať, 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 vrať. Já jim uteču, já jim uteču. Ohoho. Je, postoupaj. Oh. Je, už je trefili, ne. Umři ty svině. Ježišmarja, já jsem chtěl získat sestře do prčic, už po mě střílej. Kličkovat, kličkovat. Ne, základnu honem. Dobrý, přežil jsem snad. Ty jo, tak jo. No tady to taky má nějaký konvoj. Máme hlášenou blokádu cesty nepřátelskými pozemními i leteckými jednotkami. Poletíš směrem na východ a musíš zničit všechny jejich jednotky. Jenom tehdy bude tvá mise úspěšná. Na pozemní jednotky jsme ti připravili několik bomb. Hodně štěstí. Jú, 25 bomb. Pojďte, hoši. To byl určitě ten konvoj, který jsem měl, který jsem předtím špionáž. Který jsem předtím vyprovádil tu misi předchozí. Dáme to, co to je. Země. Pál. Já jak nadletěl, ne? Úplně nadskočil, když jsem již vybouchnul. Hezky, ale modří jsou pryč. Au. Au, au, au. Tohle není dobrý, on po mě střílí. Nestřílej. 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 Hezky. Takže palba se je zničená. Ještě tady tank, ten může střílet. Ještě něco tady může střílet. Jo, tohle tady může střílet. Pum. Teď už ne. Prásk. Prásk, prásk. Tohle je sranda. Prásk. Prásk. Nádhera. Stěvečky, dobrá práce. Zkusíme toho spodního. Neskusíme spodního.
Minul jsem. Máme informace, že se kostrou blíží stíhačky. To je ten spodní. Už není. Strojte na své pozici a zničte ty stíhačky. A teď se do jedné z nich málem napálil. Kde? No, nevidím. Kaje. Ju. To po mně točí, už to po mně točí. Pojď. Nebudeš točit moc dlouho už. Hezky. Jsi úspěšná. Žijeme se, tu jsem myslím, že neměl pouštní. Já jsme nějaký poušti. Nyní to nebudeš mít jednoduché, jsi pová na daleký ostrov, kde máš za úkol postřelet na jednu letku nepřátelského vojska. Nezdržíš se tam dlouho, vypadá to, že tě brzy budeme potřebovat zpátky na základně. Proto si pospěš, do 3 minut to musíš zvládnout. OK. Pau. Tady to chci sundat. Já ho sundám. Já ho chci trefit, já ho trefím. Jo, takový zásahu dostal. Hezky, ale proč stoupal? Je blbej? Přece již nemá za co jsem taky pitomo stoupat. Ještě akorát ztratil rychlost a tím jsem ho dostal. Ale to je nějaká odanžová, ne? Ježišmarja, on po mě střílí. Hezky, nádherný se střel. Jak proti mě padal, to byla scény. Z té války, jak proti mě prostě padalo to hořící letadlo, to bylo dobrý. Pš. Těla, ty jsou dobří. Ale dobrý. Ten pojedou. Co ho nemohl předtím trefit, pane bože? Můj aim skill je teda koukám pěkně dobře. Proč je to teda furt tak dolů a on může nahoru ještě? Sky? Se střel? Kam letíš? Já jsem tady. Já po něm střílám, co letí nahoru. Lupák akorát ztrácí rychlost. Tady by mě to strhlo dolů, tak jsem už skončil. Ty piko. Svině může. Viděli jste, jak do mě úplně málem vetěl? Co tady po mě střílíš? Umři. Jo. Ne, ne, ne. Ty piko. Proč mě to strává dolů, sakra, ale jsem to do nich vpálil. Hej, jak padá, ne? Kde je? Typiko, ten padá docela dlouho. Dobře dlouho. To jsem dobře sundal. Ještě 2 stíhačky. Dvě? Nebyla tady jenom jedna? Brzdy, brzdy, brzdy. Já nemůžu nahoru. Už má tady druhý, ne. Je to poměr za mě zavěsí, já jsem skončil. Umři už. Už než štveš. Paťochu, kde seš? Ty piko. Ten to dobře točil proti mně. A nech to FPS je nádherný. Z křídla, do křídla střílen, tak už lítá ty černý obláčky z toho. Co to je? Připrav se na pořádnou pozemní čistku. Za necelou hodinu bude nad ostrovem přeletat letka našich přátelských letadel, ale jich potřeba před jejich přiletem dokonale vyčistit letovou zónu. Máš 3 minuty na to, aby se na celém ostrově zničil všechna pozemní kulometná stanoviště. Jejich pozici máš na mapě, času není mnoho, tak si pospěš. Hej, proč já mám zase jenom 3 minuty a oni tady budou až za hodinu? Není fér, když mora tady chtějí, to je na šanci stihnout. A aspoň něco zkusím. A mám jenom 12 bomb? 12 jich tady určitě tá, není jako. Umři. Ještě mě trefí svině. Pal. A ty komu nikdo taky nechal. Ničeho to jenom fakt ty továrny. OK, tak pojďte hoši, můžete. Zásah. Já mám do jednoho. Tak jo. Další, tady si chykoj, 2 nebo 3, já tam nevidím moc, 3. Dobrý. Umři svině. Jsem ti jistot, že to nepřeží. Kaj jsou další? Jsem trošku nahoru a se rozhlídnu. Je, tady jsou, oni jsou takhle ukrytí za kopcem. Je, já už mám jenom ani na 2 minuty, ne. Pomoc, já to nestihnu. Tref se, dobrý. Jak to mohl střílet přes ten komín, aniž by zasáhl ten komín? Hop, tref se. Ne, už ani na minutu, honem, Míšo, leď, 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 leď. Mám plný výkon, tak jak to nemůžu stihnout? Leď.
Tady. Tady je něco, co to tam, já tam nevidím. Vidíte tam něco? Jo, on je až tamhle. Teď jsem dostřel. Doufám. Musím taky trošku zničit takhle. Umři! Já mám čas. Já mám čas se tady z toho párat. Dobrý. Tady jsou dva. Jednou odstřelíme tři. Ten je ten třetí. Když ne, já nechci být v křížové palbě. To je těžký potom to zničit, jste v křížové palbě. Nemůžete moc manévrovat, už mě trefil. Pau. Prosím, prosím, prosím. Jo, a musel mě trefit ještě. Poslední ráno mě trefí, už to není možný. Co je tady to? Nějaký bombarder. Já těch tady je. Jelikož při poslední misi přelet našich vojsk nebyl nějak utajen, čekali jsme, že nepřítel zanedlouho vyšle nějaké posily na pronásledování našich letounů. To jim nesmí projít. Náš radar dokonce zachytil blížící se nepřátelské bombardéry. Znič je, nesmí ti uniknout mimo naše území, to by byla katastrofa. Jenom ještě co jsem chtěl tady té hře říct, tak ta hra se mi zatím docela líbí, zamlouvá jsem akorát, že ten časový limity mě přijelo takový trošku krátký. Ale odkaz na stažení téhletý hry bude samozřejmě v popisku videa, dá se to volně stáhnout, plná verze, žádná demo, triál nebo já nevím co všechno, prostě normálně si tady tu hru můžete stáhnout. Já už mě střílí, ne, ne, ne. Umři! Dobrý, jeden. Já, odkdy střílej bombardéry. Jako vím, že Heinkel střílí, ale... Jo. Trefil by jsem ho. Kapáč. Nyní poletíš rozprášit jednu pozemní základnu. Nebude to nic snadného, protože očekáváme, že se na nás nepřítel dostatečně připravil. Potvrzujeme také, že se kolem vyskytuje několik letadel. Cíl je doufám jasný, nikdo nesmí přežít. Ani já? Nezapomeň využívat nadimenzovaný zásobník bomb. Typiko 30. A tady vidím letadla, ty budou první. Kterýho? To napravo, to mám před sebou. Jej, tref se. Umři už. To tak chtěl ještě do zásahu, ale tu jsem jich to vydal. Hezky. Dobrý. Jej, těch tady je. Jaj. A to mám zase jenom takový kašku, chvilku na to. Pane bože, těch tady je jak cip. Já je musel netrefit. A už tady se zdá, že nic nestřílí. Tanky. Tanky, jaký můžou střílet, to není dobrý. Další dvě stíhačky. To tady aspoň zrušíme zatím co nejvíc, než přilítnou. Trefil jsem předtím teďka něco. Jej, to jsou tady ty pouštní. A je to ten efekt, jak ty padal nade mnou. Ještě jsem ho trefil, jak bychom to od sebe vpálili. Já už bych nic nemohl a on by po mně letěl furt. Umři. Umřel. Mě zajímá, jestli se tady v té hře dá vyskočit na padáku. To jestli prostě se střel znamená smrt. Zkoušet to nebudu. Já jsem nezničil ani jednoho. What the fuck? Další stíhačky, ale... To už zvládnu tady toto. Co tam ještě zbývá? Čím jsem tak řekl zničil? Ne. Možná ještě ten jeden stan tam zbývá. Oj. Tak padal nad ním, ne? Ať si tady v klidu letěl. Pojď umři. Já jak to na mě točil, ne? Ha, spadnou. Hele, jak to spadlo do toho stromu, vidíte ho? Hele ho, jak je v tom stromě. Dobře on. Kurá, už jsem tady všechno zničil, co tady vám ještě vadí? To máš se zničit ještě i tu runway, ne? Kaš? Fakt, že jo? Ještě tu runway to chtělo. Co je tady to? Já je těch tady zase. Nyní budeš muset opravdu tvrdě bojovat o svůj život, sakra. Bude nutné kompletně pročistit většinu ostrova. Musíš vybombardovat
nejen pozemní kulometná stanoviště, ale i jejich zálohy ve vzduchu. Těch může být podle našich předpokladů opravdu mnoho. Takže si stále kryjte svá záda, bude to ostrý. Ojeje. To nevypadá vůbec dobře pro mě. Kde jsou tamhle? Zkusím odstřelit tamhle toho, tak vypadá, že to je ten střílející. To zkusím odstřelit já. OK. Jsme docela dobře zvládli. Já ji musel netrefit. Jo, stíhačko. Jo, to jsou tady ty jsou v pohodě. Pojď. Jdeš. Takové tady nejde pořád nějaký letecký souboj vyvinout, to je škoda. To je škoda tady toto. Jsem si docela užil. To prostě jenom otočíte, vystřelíte, otočíte, vystřelíte. Mě trošku na to mrzí na té hře. To je prostě bez těch soubojů pořádných. Mě tady není časový limit. Jaj, to jsou tady ty pouštní, co po mně furt jdou. Jaj. Fuh, tak jsem proletěl těsně. Těsně jsem proletěl. No ale víte, o tom přesně mluvím. Akorát kromě tady toho, že občas by vás mám najít, no to je jinak prd. Pojď. To je rychlostní souboj, prosím. Fuj, mám jsem to v něj v pánu. Já ti dám rychlostní souboj. Dobře, ty svině. Chtěl jsem srazit taranem, jo. Zničil jsem to tady. Jo. Tady mám další, kde jsou. Tam už je vidí. OK, tak pojďte, hoši. Jsem na vás připravený. Sice lehce poškozený, ale stále připravený. Dvě. OK. Pak tady to, jasně. Čili zemi máme vyčištěnou, teďka ještě vzduch. To už letí tři, jo. Začíná to být docela zoufalý, co? Já jsem se dostal takhle daleko. Kde je? A no, nevidím, ten bude na rybnou. Kaje. Ne na rybnou, pode mnou. Pojď. Já tě chci vidět spadnout na zem. Tak pojď. Bum. Výborně. Hodnej chlapec. A tohle bude pohodička, tady to už nestřílí. Dodávky už nestřílí, tady je v pohodě. A máme tady letadlo ještě nějaký. Jej, proč jsem schodil tu bombu? Škoda bomby. Tak pojď, umřeš. Hej, hezky jo. Padl by do těch stromů? To už mám o konci. Toto! Po tvém výsadku na druhém ostrově si byl prozrazen a musel si ukrást nepřátelský stroj. Bohužel si nebyl moc nenápadný a několik letadel tě má nyní za úkol sestřelit brance, znič nepřátelská letadla a vrátit s ukradeným letadlem na základnu. Jak se hejbe pomalu, ne? Jde pro špionážní účely cizí letadlo proskoumáme, neznič ho. Hej, jako! A že byste mě trošku taky varovali? Pane božeť. Jsem se hnedka tady spawnul, neměl jsem pořádně čas ani zareagovat, zjistit kde jsem. To úplně zmátlo, co nebo nad základnu. Já jsem furt byl nad základnu, ale mě to zmátlo. A ještě oni po mně vystřelili, no tak jako kdyby jsem to nestrhl nahoru, tak jsem kuši mohl třeba i sestřelit. To jsem se sadil, že by mě trefili, jako. Hele, jak jsou v té vodě, ale stále nahořny. Zkusíme to? Ne. Musíš letět zpět do poje. Jak to bylo napsané, nebylo tam co? Ne. Tak už to opravili. Ježí, v předchozích verzích tam bylo co? Místo co? Káte asi všechno, tak jo, letíme zpátky. Máme dvě bomby, tak na co je použiju. Hele, dáme ten, jak se o minulý mysli zničil, jak ten je, ten hangar. Bum. Co jsem zničil? Jenom ten kostel. Hele, tady to. Já ty baráčky mě tady iritovali. Tam můžou být kolaboranti. Ha ha ha, kolaboranti jsou mrtví. Hihihi. Ale vás základna zůstala zničena. Já vidím tě. Ta
to letadlo se vůbec skoro neotáčí, ale teďka otáčím. Spitfire už bych udělal celý okruh a tady to se pořád v podstatě neotočilo to. Nedím se, že takhle chtěl se střelit. OK. Jak jsem letěl těsně na zemí. No já tuhle misi nemám rád. Nepřítel okupuje jednu z vesnic, která nám v boji hodně pomáhá. Musíš jim pomoci, jsou hlášeny pozemní jednotky uvnitř vesnice a nějaká vojenská technika se nalézá i v blízkém okolí vesnice. Ještě směr, poletíš na jich. Já tady jsem zapomněl, tady je kompas. A to asi už došlo. Abych nezapomněl, nesmí zničit žádné budovy či civilní objekty ve vesnici, proto to nesnáším. Buď opatrný a postřel všechny nepřátelské síly, říká. To je fakt nebezpečný s těma bombama. Kulometem je v podstatě nemožný zničit, protože všechno to střílí. Takže to je v podstatě nemožné, že bombama, ale to musíte měřit fakt přesně. Či zničit jeden baráček a letíte znova. Ještě ty letadla tady. No, že to tady, jsem to říkal. Jsem mu zničil ten barák. Já jsem to říkal. Momentík, malidi. Něco se děje. Jo, moment, mám telefon, tak jo, tak zase za chvilku. Tak jo lidi, já jsem zpátky, hovor byl vyřízen a... Ježiš, to je tady to, já jsem tu úplně zapomněl, jak jsem telefonoval. Šel si mířit trošku níž, OK. Hej, to se vůbec nedá tady toto, no a podívejte se na to. A tady si zkuste nezničit jeden z těch baráčků. To je prostě nemožný téměř. To fakt musíte mít AIM, fakt skvělý. Když můj AIM to je fakt, to je... Jak kdyby vám zpřelámali ruce a ještě vám zavázali oči. Asi takový je můj AIM skill. Si můžete udělat představu. Jaký to tady pro mě vždycky tady tam se... Samozřejmě, mohu to přeskočit, ale já vám to chci ukázat, chci hrát poctivě. Že přece jenom já poctivě hraju, jsem poctivý hráč, nečítuju. A prostě to chci ukázat, i když vím, že to asi třikrát zvojitím, ale... sakra. Ne! A chci nahoru, pane bože. Mě říkají, že to nemá větší dosah, no a teď se na mě vrhne střem, a však jo. Proč by ne? No, on mě přeletěl. Tebu. Umři. Já teď to bude mrtě těžký, tady ty dva jsou nejtěžší. Bum, prosím, prosím. OK. OK. To jde nějak dobře dneska. On to možná chce ten střem a vejlet vždycky. Bum, bum, bum. Jo, mám to. Tak to šlo dneska líp než posledně. A tady toto, tuhle misi mám naopak zase rád. Když se nám povedlo z části vyplnit hlavní nepřátelské pozice, tak stále ještě nemáme vyhráno. Nepřítel se nyní snaží zničit vše, co se dá. Zničit, co se dá. Dostali jsme rádiem zprávu, že nad ostrovem jsou bombardéry. Nejsou sami, bude je potřeba urychleně vyčistit. A to včetně... zničit. A to včetně jejich vzdušných obran. Tohle je v našem boji velký zrad, protože... Nepřítel nejspíš již nemá možnost útočit a tak alespoň ničit. Tak jo, já chci vždycky první tady toho posledního zničit. Ten vždycky jde jako první dolů. Bohužel, ne vždycky se mi podaří ty vesnice zachránit. Možná nikdy se mi to ještě nepovedlo zachránit ty vesnice. Tam někde být nemám pocit za tím lesem. Tam zatím. Ale tam už je jeden. A to není on. Tam je, už ho vidím. Ajajaj. Ale skvěle já. Ale to je ta miniatura toho videa. No, mise. Miniatura mise. Ach, aspoň jednoho jsem dostával kurňa. Musím toho druhýho, nesnáším palbu ze země. Ty piko. Chceš mě zabít? Já vím, že nechceš zabít, ale kurňa. Má řečnická otázka. To trošku Šánek nepochopil, německy. Hezky. A co ty? Co ty mi ukážeš? Hezky. Ale to jsem se střelil dobře, ten bude pár hodně dlouho. A už tu vesnici zničil, to je tady. Ty půjdeš dolů? No a to už to zničil, to je zbytečný. Co ty? Ty půjdeš dolů. Jaj, on po mně střílí, já jsem zapomněl, že už střílej. Ein Clip.
Hezky. Nádherný zásah. Jo, ty piko. To jsem je vůbec neviděl. To jsem úplně, neviděl, ty jo. V podstatě. Až ta palba mě upozornila. Dobře, ale jsou tady, ty jsou tady. Tohle zničím kulometem. Ukáte mi to. Ty vesnice. A tady to. A proč jsem se schodil tu bombu? O. Oh. Ojojojojojoj. Teď stačí pár zásahů, jsem dead. A ještě jsem tam zničil jenom jednoho. Poslední bomba, prosím. Tref se. Ne. Zničí tohle. Značím křížovou palbu. Hezky. Ten mi spadl. Bombardéry na zemi, to je dobrý. To byl cíl mise, zničit bombardéry. Teďka ještě tady cty. Hele, to není najten, já jsem se o tolik bál. Ale bombardér už do spawnu. Dobrý. To je poslední dvě mise, tak jdeme na to. Očekávání se naplnily. Zmatené bombardování ostrova nepřítelem pokračuje. Musíš si pospíšit. Vojska právě těžce terorizují a bombardují jednu z vesnic na ostrově. Musíš tomuto ničení co nejrychleji zabránit. Poletí směrem na jich a zničíš všechny, všechny letadla a pozemní... Co? Kulomety. OK. Stíhačky se spawnují. To není dobrý. A dobře, tady už aspoň nemusím chránit vesnici. Kolik je těch bombardérů? Dva? Hezky. Sestřelíme bombardér. Nesestřelím bombardér. Moc chráněný. A tebe pošluju zemi. První letadlo. Jaj! No, to je přesně to, o čem jsem mluvil. Sakra! No, však už mě dostal, svině. To je přesně to, o čem jsem mluvil. Prostě, že furt se mě lepí za zadek a jsme se srazili. Já jsem úplně přehlídnul, já jsem se soustředil tam na toho. Jak jsem se vůbec mohl trefit, ne? Hezky, tak tohle jsem dostal. Jaj. Hej, to snad ne, kurna, to teďka se mi dařilo. Takže jsem ho poslal sebou. Tak pojď. Zpomalej, teď mám větší čas. Vystřílet toho na něj víc. Tady to prostě nejde, tady to po mně střílí moc. OK. Tady ten, co mi líbí, jak je daleko. Tyhle ty dva, ty dvě pouštní 109 jsou mrtě dobrý. Jeden ho lítá a druhý si mě mezi tím zamíří. Docela těžké teďka dostat, ale pojďte. Potřebuji vzdušnou převahu, čili pojďte hoši. Hezky. Ten čel dolů hezky. A ten druhý po mně furt pálí. Hezky. Pojď, spadni. Bum.
Dva ze dvou mířených jsou mrtví. Pojď třetí. Bum. Hezky. Poslední dva škola tu vesnici jsem nějak moc nezachránil. Ještě jeden. A tady je ten tank, já jsem chci taky zničit. Přece jenom má furt na sobě ten kříž, že je německý, že? Taky musí umřít. A já jsem se cítil, že mám misi úspěšnou, protože jsem schodil tu druhou bombu, co by se minul. A poslední mise. Povedlo se, svůj dlouhý úkol si splnil a nyní již můžeš opustit základnu a vrátit se do svého středního života. Jupí! Ještě se naposledy rozhodl s ostrovem. Ostrov opustíš jeho jižní stranu. Gratuluji. Jo, máme to za sebou. Jupí, vyhráli jsme válku. Jo. Ha. A proč mám těch 25 bomb? To asi, aby jsem si je dal jako na zahrádku. Nebo já nevím, stejně to letadlo. A plnou výzbroj. Ještě naposledy. Jaj. Jaj. Jaj, těch tady je. To nebude sranda. A tohle jsem dostal. Tohle jsem taky dostal, je to dobrý. Uj. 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 Huj. Hezky. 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 Ty, že by se vám ještě způsobil nějaký ztráty? Jste docela zoufalí už, co? Prohráli jste. Další válečná oběť. Další válečná oběť. To by si dal na plnou rychlost. Já, je to radši ne. Nebo jo? Troufnem se na to. Ale jo, pojď. To tam, poslední válečná oběť této války právě padá. Vysněná svoboda je zde. Rychle jižní směrem k domovu. Proč mají přilítnout další? Já chci ještě aspoň jeden bombardér. Mise úspěšná. Jo, zvládli jsme to. Tak jo lidi, právě jsem dohrál kampaň ze hry Plain Arcade. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Opravdu čekal jsem, že toho bude víc. Když jsem to hrál včera poprvé, a že jsem to zvládl tak rychle, tak to mě dost překvapilo. No, tak neskusíme tu bitvu, co to je? No, možná někdy v jiný video. Tak jo lidi, tak zase někdy. Ahoj.